Milé kolegyně a vážení kolegové, především děkuji za pozvání na tento sjezd. Za druhé bych chtěl velice poděkovat všem členům Strany práv občanů Zemanovci. Čímž jsem odpověděl Lubošovi Nečasovi za velkou pomoc a podporu, kterou mi poskytli jak při petiční akci, tak samozřejmě i při dalších akcích spojených s prezidentskou volbou. Nevím, jestli si vzpomínáte, že právě tady v Top Hotelu jste byli první, s nimiž jsem oslavil svoje vítězství v prezidentské volbě. Chtěl bych nejenom blahopřát Lubošovi Nečasovi k vítězství ve volbě předsedy, ale chtěl bych také poděkovat Honzovi Velebovi a všem dalším členům vedení této strany k práci, kterou vykonali v minulosti. Samozřejmě, že se setkáváme v době, kdy jste už asi hodnotili výsledky voleb. Pokud jde o mě, mohu vám sdělit, že moje žena i já jsme tuto stranu volili. Takže minimálně ty dva hlasy by byly a teď se samozřejmě musíme zamyslet, proč jich nebylo víc. Já bych nechtěl rozvíjet žádné dlouhé spekulace na toto téma. Vím, že zklamaných stran je celá řada. Vzpomeňte si na Petra Robejška s jeho realisty, vzpomeňte si na Stranu svobodných s Petrem Machem a ještě více na obnovenou občanskou demokratickou alianci, kterou financoval neúspěšně miliardář Pavel Sehnal. Ale to samozřejmě neomlouvá. Já bych řekl, ale to je jenom moje vysvětlení, že Strana práv občanů měla do značné míry podobný program v oblasti přímé demokracie, jako si osvojila i Strana přímé demokracie. No a protože v podstatě dvě strany s podobným programem si těžko mohou konkurovat, tak vyhrála ta strana, která měla poněkud razantnější program a razantnější představitele. Nicméně chtěl bych závěrem vyzvat všechny, kdo chtějí v této činnosti pokračovat, aby tak učinili, nenechali se otrávit a uvědomili si, že v tomto roce budou důležité komunální volby. A já vždy upozorňuji, že plevel roste rychle a stromy rostou pomalu. A že stojí za to sestoupit ke kořenům a snažit se zakotvit právě na komunální úrovni a najít schopné vedoucí představitele nejenom na centrální, ale i na krajské úrovni takovým způsobem, aby bylo možné z té strany dostat to nejlepší a aby bylo možné znovu se pokusit o úspěch v parlamentních volbách. Protože jedině ten, kdo se nesmíří s porážkou a bojuje dál, je hoden toho, aby v dalším kole vyhrál. Zcela závěrem bych vám chtěl říci, že kromě těch dvou hlasů, co jste od nás, tedy od mé ženy a mě, dostali,
by mělo potěšením a radostí setkávat se s vámi při mých výjezdech do krajů. Jak víte, tak organizátoři mě vždycky při těchto výjezdech dali 1 hodinu na odpočinek. No a tato hodina byla věnována setkání s jednotlivým krajem nebo krajským vedením Strany práv občanů. A znovu opakuji, že jsem se setkal s lidmi nadšenými, zajímavými a schopnými pracovat i v budoucnosti, aniž by se nechali otrávit dočasným nezdarem. Takže ještě jednou, přeji vám vše nejlepší a nenechte se otrávit. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu prezidentovi, čestnému předsedovi Strany práv občanů Zemanovci.